No jako jestli se nehne... Tady byly normálně dva pruhy, co se tady děje, vole? Tady je cyklopruh místo toho, tady opravuje kvůli cyklopruhu. To bylo rozsekaný celý léto, vole. Že to stojí. To ne, ty neznáš kurva řezníka, to bych to... Nezná kole pod kašinou sebe vraha, přitom kvůli kolu se mění celá Praha. Všude cyklopruhy, skoro je to cyklopraha. Nejezdím na nikdo, to má nasná, vevně se na kole pod kašinou sebe vraha. Přitom kvůli kolům se mění celá Praha. Všude cyklopruhy, to se celá... To má nasná, silnýho, to ukáže voltu. Není důvod odebírat místo autu, za hodinu projede tam cyklista jen vzácně, vím to, protože tam hodinu stál v zácpě. Přes určitý okruh, že silnice místo toho hývázuje toho blbá hřiba, řežního není, no zeba. Hodníku, když máš, vole, nic jsme to, vole, scéní na tohle. To je další, vole. Se za něj nejedná se o z té silnice Brně se máš. Tohle není vesnice Berlín nebo Vídeň v Praze v létě. Hej, on to zpívá strašně rychle. To se nedá